jsem Maki a vítám se další Robloxu s Andou. Jus. Trošku tam nebyl vidět. Máme tady Iris a nějaký Jacka. Rozparovače. Rozparovače, ne, ale má dobrý skin. Jinak máme tady budu na obi. A je to všechno ze dřeva a už teďka to vypadá mega hustě. Vendovi se teda to strašně líbí, jak je to tematicky prostě dřevo takový jednoduchý a zároveň strašně epický, bych řekla, protože je to zase úplně něco jiného, nevypadá to jako Roblox. Ano. Je to prostě, dle mého. A je super, že to fakt je všechno jenom ze dřeva. Nic tady jinýho nenajdeš, teda krom samozřejmě tady nějaký hlíny, po který teďko lezeš ty. Teď jsem to chtěla říct taky. Ale třeba, vidíš, tady máš třeba prostě dřevo a vidíš, jako tady máš nějaký dřevěný kruhy, po kterých jedeš. Dřevěný kruhy, Tak. Roušky. Takový jako, já teďko nevím, jak se to jmenuje, ale taková, je taková sušenka, vím, že takováhle se prodává. A to je jedno, ježiš, má kladívko. Sušenka? Jo. A ne kladívko, dřevina. Kladivo taky není ze dřeva jenom. No jasně, ale je to taky jako na to truhlářství, že jo, tady máš třeba na pilu, že jo. Kotouč. Řekla bych, že někdo, kdo vytvářel tohleto obyt, tak asi má zkušenosti nebo má rád práci se dřevem, protože myslím si, že jen tak člověka tohle nenapadne. Jako obyt jo, z té dřeva. Ježíš, má pilka, hele, vyhni se pilce. Cool. Ježíš, má, ne, vám je ta pilka upilovala. Protože jsem se tam zrovna zastavila. No, mě pilka upilovala teďko. Já se zrovna přímo uprostřed zastavila, prosím, jo? Yeah. Dobrý, nech mám tady Rizrika. Řízek. Do prčic, no dohaj. Teď jsou točící se krumpáče. No to si člověk dělá srandu, ne? Už jsi naštvaná? Já si říkám, že jsem takovej kripl, že neumí ani prostě naskočit na blbý krumpáč. Malinko, jo, je to divný. Ale je to máme divný. Dláto. Ježišmarha, Rizriku, uhni, jdi, hni se. Chápeš to? Zastavil? Hni zadkem. Kša. On třeba ještě čekal. Já si myslím, že on má z toho prdel. On ještě třeba čekal na to, než jako půjdeš ty, nebo já nevím. Čekal na tebe no, asi. Vidíš, dobře mu tak, že spadnul. Je celkem výhoda, že on na ty videa nekouká, takže vlastně si tady můžete povídat o něm úplně, co chcete. Jo. A teď ten komentář odříska, no. No, jak to říct? Ty dláta jsou na prd, já vím. Jo, ale zase fajn, že prostě když jak se to pohybuje, tak jak to říct, nehejbe se to, nebo vy se nehejbete, jestli mi rozumíte, že se hejbe jenom to dláto a vy jenom stojíte, nemusíte chodit jak ten vocas někam. Jako jo, no. Já jdu radši po stezce, která je bezpečná. Proč jsi zasekla? Protože on se zase přede mnou zastavil. Yeah. Takže když jsem napsal, že už máš rage z Řízka, tak je to pravda. Jo. Musíme počkat, protože jedou hřebíky nahoru. Maki! No, Řízek tam čeká, to je dement. Ale mě zabíjí ostatní hráči. To je dost na prd to, že nemůžeš prostě procházet. Jo. Takže fakt musíš čekat prostě na to, než ten druhej odejde, no. Uhni Řízko, to je... Už ne, ti štve? Ne, já to nebudu rozčilovat, jo? Chápeš to, já skočím na ní a on schválně vyskočí a schodí mě? Prej, málem. On se ti ještě normálně tlemí do ksichtu, to je, co to je tohle? Že ho zabiju, pokud ho někdy potkám. No? No? Máš se na co těšit, Řízku? Máme tady konečně kroužky, ano, na který ani nevyskočím. Dobře. Když se tak vezme, tak je to strašně jednoduchý objem. Je? Strašně jednoduchý. My si to akorát děláme strašně složitý. No, Řízek to dělá složitý. Jo, ale obecně i ty hráčové, který tady s tebou jsou, tak ti to dělají strašně složitý. Ježišmarja, můžeš vysmáhnout z týže lžíci. Já jsem si dal kolečko na lžíci. Kdo by to teda chtěl pardon, dělat? Ne na lžíci, na vařečce, ne! No dobře ti tak. No to je vařečka, ale v podstatě tohle, ne, jo, jako by jo, ale může to být i lžíce. No to jo, no, ježišmarja, Iris taky nevyskočila. A to měl jako tušit kdo? Co?
Nic. Dobrý. Už má tady mlýnek, nebo co to... Aha! Už chápeš? Jo. Dobře, no, tak to by možný stav, pardon, že to je. Ano, jinak řízek, už jsem se lekla, že se tady v blízkosti někde tady potuluje, protože tohle vypadá celkem, jak to říct, nebezpečně, ale dobrý. To teda. Zas tak těžký to nebylo. Ježiš, vrtáky, pozor. Skáču, ježiš, točím. Čtyři vrtáky, kurňa, dobrý. To už bylo mnohem těžší. To teda. To bylo mnohem těžší, ale teďka to zvládnu. Dobrý. Ty vůbec, já už myslela, že tam nedoskočím. To je. Baseballové pálky tady máme. Baseballové pálky. Teda musí se nechat, že na to, že to je jenom dřevo. Tak toho je hodně, viď? Jo, tak jakože, co si budeme, jako ten míček, jakoby na buď softball nebo baseball, tak jsou fakt jako tvrdý, jako mega tvrdý. Takže se divím, jakože ta pálka to vydrží, sice jo, někdy má ty kovový, ale většinou mají ty dřevěný, což je cool. Jo, no, jinak řízek je už docela daleko, on má začal rašovat. A podle mě už ho to nebavilo, jakože dělat kraviny. Možná. A prostě... Jo, a prostě už se tam vydal. Je to možný, no. Dobré. Který nás chce pokosit jako... Srp. Srp, tady jsou dva srpy dokonce. Musí. Třeba srp je strašně zajímavá věc. Mně se třeba s tím vždycky strašně dobře jako dělalo. Okej. Okay. Možná asi, že mám zálibu prostě sekání trávy. Já jsem čekal spíš, že řekneš, že mám zálibu v sekání lidí. Jo, to jsem původně chtěla říct, ale jenom v Robloxu, jo? Okej, okay, to jsem třeba nečekal, takže se mám asi na něco těšit, že? Ne. No, až budem hrát zase něco, že jo, tak to mám velmi, velmi ráda. Pomoc lidi, pomoc. Ale v klidu, teďka si připadám trochu jak křeček v kolečku. Jako jo, no. A dobrý, sekerky. Tak, tyjo, mám, ta sekerka dostala. Iž má tohle toč už na to. Vypadá musíš... celkem no. Nebezpečně. Ty se musíš přetáčet, iž ne, tady se musím, jo? Ježišmarja. Dobrý? Ne, Maki, počkej. Ježišmarja, počkej. Ne, Ježiš. Jsem na židli. Ty jsi na židli? A dokonce tady máme i příbory. Já už jsem myslel, že si fakt můžeš sednout do té židli. To by bylo dobrý. To by bylo cool, ale myslím si, že pak by bylo těžký se zvednout z té židle, protože musíš vyskočit a pak zase skočit. Jo, no, to je pravda. Ale prostě máme nějakou kladinu. Mě úplně totálně fakt jako dostává to, že je fakt kompletně udělaný jakože ze dřeva, tyjo. Mně se to strašně líbí. Aha, tady máme takový velmi zajímavý, trošku mi připomíná styl něco jako do Japonska nebo něco takovýho, tyhle ty mosty. Jo. A jdej zdi, šup, dobrý. Tak. Teďko tady byla zastavená Iris totiž. Tak, checkpoint, ano. Kormidlo, nebo co to je? To je nějaký kolo jenom. No, řekla bych, že to možná bude kormidlo, ne? No, jako jo, i možná ty Bogo, tak tohle mi dělá problém, jak si to... Proč já vlastně skáču? Vůbec nevím. To by stačí doskočit do toho a počkat. No, já to vždycky chci přeskakovat, že jo? Jsi kripl. Tak jakoby, a jak jakože neskáčeš, to mi udělal na schvál, si myslím. Je to možný. Víš co, uhni. Už a nikam neskáču. On uhnil. Uhnil. Dobrý, mám to. Tady máme teda ty kola. Ano. Pro je hodně cool, taky hodně obří kola. Dobrý, už jsem myslela, že tam nepřeskočím. Barely, sudy. Aha. Sudy, radši vyskočím. A, mašinka. Ano, jedem na mašince, já chci dopředu. To ne, je... tak nic. Ne. Ty Bogo, ty máš takový štěstí. Mám, no. Pra, že jsi neumřel. A jedes to nedala. Oh, ty Bogo, ty málem taky ne. Jo, no. Jo, teď se musíš podle mě dostat nahoru. Aha. Ne! Jo, mám to. Ty zmetku. Já se tam teď nemůžu dostat. Jenom vyčkat na správnou chvíli. Dobrý. A tohle jakože co? Co tam máš? Můžete mi říct jako co? Řízku jako tady naskočit a jít jako rovně.
já jsem tam chtěl za tebou. Jsem to nestihnul a to vypadá dobře. To vypadá mega cool. Ale teďka nevím, kam mám vyskočit. Takový ten optický klam, ne? Jo. Ono jak se to točilo furt dokola, jakoby. Tak to vypadá mega hustě. Mega hustě. Škoda, že jsme si to možná teďka si... Já, my jsme už na konci. Já si to prohlídnu, vypadá mega hustě. Vlastně se to točí furt na jedné straně, ale jak běžíte, tak to vypadá jako kdyby se to posouvalo celý. Jo, jestli mi rozumíte. Jestli mi rozumíte. Točí do kolečka, nic víc, no. Jsme tady! Tady mám dokonce i dřevěnou chajdičku. A beč. Beru. Máme. Jo, taky. S tím můžem si sednout? Nevím, ale jo, můžem tady prozkoumat. Ale máme tady i hřiště dokonce. Hobačky. Jablíčka. A sekirka, to nevypadalo jak ananas trochu. Maky, hele, my se tady s řízkem hejbem. Má, tady se. Kde? Hloupem. Ale. Ježiš. Tu nožičku, jak máš nahoře. Jo, no. Musíš i do strany. To nejde už. To se dělá samo, podle mě, no. Okej. Okay. Já doufám, že se vám to líbilo, tady bychom to hezky ukončili. Okej, to je dost divná poloha. Nebudeme to řešit. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.